Pán Mlinský. Mlinský řemeslník náš domov. Musím říct, že už tady hodinu, možná dvě hodiny, řekl bych, se točíme v kruhu a docela zbytečně. Já si myslím, že to, co říká avizovaná opozice, tak má rácio a je na tom kus pravdy a není na tom nic špatného chtít vědět, jak teda avizovaná koalice uvažuje, co se týče počtu uvolněných, respektive neuvolněných členů rady. A kdyby zástupci koalice, což mi předpokládá jsou čtyři, už tady před hodinou zvedli zadek a řekli, jak si to představují nebo jak je to dohodnutý a odpověděli na dotazy, které tady se neustále dokola opakují, tak už jsme možná před hodinou mohli ten bod ukončit a mohli jsme pokračovat dál. Takže říkám, to, co se tady děje, respektive na co se vás ptají, vážená koalice, opoziční zastupitelé, tak je rácio, no má to rácio. A poprosím, abyste odpověděli. Tady to celé máte možnost třeba minutu jenom odpovídat, no, stručně, nemusí to být ani dlouhé, ani rozsáhlé, ale nějakým způsobem odpovězte. Čtyři zástupci, čtyř koaličních stran, to hotový, prostě ta odpověď padne, ať se líbí nebo nelíbí, ale padne a můžeme jít dál, to je opravdu úplně zbytečný a ten bobřík mlčení, který jste si vzali nebo na který jste se společně domluvili, tak je myslím jako na škodu věci. Děkuji. Děkuji za ta technická a technická paní Hovorková. Hovorování ti programu. Já bych chtěla poprosit pana Dušku, aby upřesnil svoji odpověď, protože mi není úplně jasný, jakým způsobem a souvisí předseda mediální komise uvolněný s developmentem. Pokud jako jeho úkolem není tady vytvářet do pozitivní mediální obraz o zastavení jižního města výškovými a jinými budovami. Děkuji. Pan Štiller, technická. Štiller, pokud je uvolnění předseda mediální komise, podle pana Dušky má by... Ale teď tohle už nejsou technické a pan Duškovi... Jarko, Jarko, dal tohle. Pan Duška se přihlásí normálně, říce, technické jsou pouze technické a ne diskuze. Máte od toho možnost se přihlásit do normální diskuze. Pana Dušku prosím, ať se také normálně přihlásí. Určitě dostane to slovo. Jestli má pan Duška nějaký konkrétní návrh, procedurální, prosím. Má? Nemám, pouze jsem se přeřekl, jsou to dva členové, několik tři. Děkuji. Ano, pan Vašíček. Po třetí hlasujeme, jestli budeme od po třetí vystoupit. Prosím, hlasování. Hlasování číslo 37. Pro 24, proti 3, 3 se zdrželi, 13 nehlasovalo, pan Vašíček bude mít třetí vystoupení, prosím.